Z mého pohledu revize RVP přináší obrovskou příležitost pro změnu. A otevřenost, jakou se přistupuje k revizi, je z mého pohledu nevídaná. Podívejte se na to, kterými směry se revize ubírá a připomínkujte to, co podle vás v praxi není reálné, chtěli byste jinak. Když ten učitel bude od začátku v tom systému, bude rozumět tomu, které kroky jsme dělali, tak samozřejmě potom je tady mnohem větší šance, že se nám to všem dohromady povede. Tím, že k tomu něco řeknu, že sdělím svůj názor, tak mám šanci, aby ten dokument byl kvalitnější. Svět se mění a naše školy se musí měnit s ním. O tom konec konců hovoří strategie vzdělávací politiky do roku 2030. Já vás prosím, abyste se podívali na to, co vytváříme, co se snažíme spolu s vámi udělat a posunout naše vzdělávání a školský systém. V současné době dokončujeme dokument, který se jmenuje Hlavní směry, a tímto dokumentem bude vymezena práce Národního pedagogického institutu, který bude zpracovávat novou verzi revidovaného rámcového vzdělávacího programu. Bylo by dobře se zapojit a v každém případě dokument dobře a pozorně pročíst a připomínkovat. Protože má-li přinést nějakou změnu, tak ta změna musí být pochopena a vnímána pozitivně. Můžu mluvit za sebe, který se zabývám didaktikou chemie a snažím se do toho systému přinést nějaká data, tak pořád jich nemáme dost. To znamená, učitelé, kteří se zapojí, tak nám hrozně moc pomůžou právě tím svým daným pohledem na to, jak správně nastavíme ty jednotlivosti, které potom dohromady udělají ten celek, a bude to snad už tedy jednou provždy funkční kurikulum.